Hallo allerseits, jmenuji se Kateřina Hnělicová, jsem lektorkou němčiny u jazykové agentury TELF, Jazyky do ucha a společně spolu připravujeme sérii podcastů. Pokud se chcete i vy dozvědět něco, co v učebnicích jen tak nenajdete, chcete se vyvarovat typických chyb, chcete obohatit svou němčinu o hovorové, idiomatické či autentické výrazy, nebo si například povykládat o sportu, zůstaňte s námi. Název dnešního podcastu je Řekni to jako rodilý mluvčí. Dnes bych vám ráda představila několik frází, které jistě znáte z běžné němčiny, možná ze školních lavic nebo od svého lektora, ale vždy bych ráda uvedla pár variant, které použije často rodilý mluvčí. Občas se jedná o hovorové výrazy, tudíž je vždy myslet na vhodný kontext, jestli se v dané situaci hodí nebo ne. V každém případě je velmi důležité, aby tato spojení byla součástí vaší pasivní slovní zásoby a nevyvedla vás z míry. Začneme zcela jednoduchým příkladem. Pokud si chceme něco objednat, většina studentů má jako první v hlavě větu Ich möchte etwas bestellen. Ich möchte einen Kaffee. Rodilý mluvčí oproti tomu ve většině případech používá spojení Ich hätte gern. Doslova rád bych něco měl, rád bych něco dostal. Ich hätte gern einen Kaffee klein. Rád bych si dal malou kávu. Ich hätte gern diesen Kuchen. Rád bych si dala tento koláč. Spojení Ich hätte gern je velmi zdvořilé, můžete ho použít jak v obchodě, když něco objednáváte, máte jakoukoliv prosbu a váš jazyk bude znít v každém případě více autenticky. Frázi Alles ist in Ordnung zná téměř každý. Jako další varianty, alternativy této krátké větičky můžete slyšet v hovorové němčině Alles in Butter, eventuálně často i v pracovním prostředí Alles im grünen Bereich. Přídavné jméno müde zná asi každý. Pokud chceme říct, že jsme unavení, vyčerpaní, kromě slůvka müde můžeme také použít Ich bin fix und fertig. Jsem úplně, totálně vyřízený. Ich bin kaputt. Kaputt můžu použít, pokud se rozbije nějaká věc. Das Glas ist kaputt, sklenice je rozbitá, můžu to říct i o sobě. Meine Schwester war nach dem ganzen Tag total kaputt. Moje sestra byla po celém dní úplně vyřízená. Pokud je někdo vyčerpaný, vysílený, na dně sil, můžeme se setkat i se slovem ausgelaugt. Ich bin total ausgelaugt. Pokud něco nefunguje, tak jak by mělo, něco se nám nedaří, můžeme kromě klasické věty Es funktioniert nicht použít etwas läuft, eventuálně etwas geht schief. Sloveso schief gehen možná neznáte, používá se opět velmi často. Schief funguje jako odlučitelná předpona a používá se slovesy buď laufen nebo gehen. V minulosti etwas ist schief gelaufen, eventuálně etwas ist schief gegangen, něco se nepovedlo. Slůvko schief znamená ze šikma, to znamená něco jde z kopce, něco nejde tak, jak by mělo. Pokud něco zapomeneme, nejčastěji nás napadne spojení sloveso v minulém čase vergessen, ich habe etwas vergessen. V hovorové němčině můžeme použít ich habe etwas verschwitzt. Něco jsem zazdil, zmeškal, úplně mě to vypadlo. Není zač. Velmi důležitá zdvořilostní fráze. Nicht zu danken, dá se říct doslovný překlad z češtiny, můžete se setkat i se spojením gern geschehen, což znamená rádo se stalo. Sloveso geschehen znamená stát se, přihodit se, občas synonymní se slovesem passieren, zde by ovšem nešlo říct gern passiert, ale používá se gern geschehen. Od rodilého mluvčího můžete slyšet i spojení keine Ursache, die Ursache znamená příčina, to znamená není žádný důvod, žádná příčina děkovat. Pokud je nám něco jedno, můžeme použít notoricky známé es ist mir ganz völlig egal, anebo můžeme použít i hovorovou variantu es ist mir wurscht, která se dostala i k nám do češtiny. Možná banální, ale velmi důležitá věta, potřebuji, musím na záchod, překládáme do němčiny ich muss auf die Toilette gehen. Nepoužíváme české ich brauche. Místo auf die Toilette často uslyšíte ich muss aufs Klo gehen.
Das Klo znamená hovorově záchod. Ich muss aufs Klo gehen. Ich komme gleich. Musím na záchod. Za chvíli přijdu. Máte dobrou náladu a chcete to vykřičet do světa? Ich habe gute Laune. Věta, kterou se učíme v prvních lekcích v německých učebnicích. Jak to řekne rodilý mluvčí? Ich bin heute gut drauf. Doslova, dneska jsem na tom opravdu dobře. Líbila se vám dnešní epizoda? Máte další připomínky, náměty? Napadá vás něco, co jde říct i jinak, alternativně, nebo jste slyšeli od rodilého mluvčího něco, u čeho jste si nebyli jistí významem? Napište nám na Instagram nebo Facebook Jazyky do ucha nebo na e-mailovou adresu info@telf.cz. Budeme se těšit. Přeji vám krásný den, schönen Tag noch und tschüss.